Když v roce 1964 vybudoval pan František Horník na svém pozemku z bývalé stodoly posilovnu, nebo lépe řečeno něco, co ji zdánlivě připomínalo, asi ani sám netušil, že nejenom sobě, ale i několika dalším jedincům do jisté míry obrátí život na ruby a zároveň určí směr jejich sportovní dráhy. Život si bez toho představit nedovedu, to je jasný. Když si člověk zvykne po x letech chodit cvičit, protáhnout si tělo, jak se říká, nebo narovnat záda a podobně, tak už bez toho nemůže být. Samotný oddíl silového trojboje byl pak ve Vejprnicích založen na počátku 80. let a od té doby sbírají jeho členové jeden vavřín za druhým. Nabízí se otázka, v čem spočívá to kouzlo, že tak v uvozovkách malá obec a potažmo oddíl dokáže vychovat siláky, kterým tiše závidí borci z mnohem větších měst. Je to zásluha trenéra skvělé party naprosto originální a unikátní posilovny, nebo se zde podařilo skloubit všechno dohromady? V tyhle posilovně se mi cvičí úplně nejlíp. Vlastně já jsem byl v Plzni, v Nířanech a mě prostě nevyhovuje takovýhle posilovny, kde je hodně lidí. Je tady Franta, který to táhne a díky tomu i ty druhý se tady k tomu do toho zapojí a prostě chodí a trénují. No. Tady se mi líbí prostě ta kamarádská atmosféra, takže soutěžím radši tady. Že? Chodím sem, protože v těch superových tělocvičnách tak většinou jsou to stroje a tak dále, které většinou moc nedávají a tady je to hlavně o zručnosti a tvojí síle, takže ti tady nic nepomáhá a tak dále. Během existence zdejšího oddílu, který vystupuje pod názvem TJ Sokol Vejprnice, se místním podařilo vybojovat desítky republikových titulů, a to napříč všemi generacemi a váhovými kategoriemi. Když k tomu navíc připočteme několik cenných kovů z evropského či dokonce světového šampionátu, nezbývá než smeknout a poklonit se. Několikrát jsem byl mistr České republiky, několikrát jsem byl mistr Čech, teď jsme byli v kategorii Masters v Americe, v Kolorádu. Tam jsem byl druhý. Těch medailí je aspoň už 50, co mám doma. Nejlepší úspěchy jsou asi ty tituly z Evropy. No. Jsem dvojnásobný mistr České republiky. Před 2 rokama jsem byl na mistrovství světa tady v Parkhotelu v Plzni. No, tam jsem skončil 4., tak to bylo zklamání, ale tak celkem stejně 4. místo na světě, to není zase tak špatný. Největší siláci z Vejprnic.